Hello there, tady Hereswar z Dámy hru CZ. Vítejte u této recenze. Ano, je to bezzubka z Jak vycvičit draka. Vypadá jako z Lega, ale ne, není. Je to fake Lego, co jsem objednal z Temu za 149 korun. Přišlo mi za 8 dní. A musím vám říct jednu věc. Tohleto je možná víc kvalitnější než samotný Lego set. Teďka si říkáte, co? Co? Jak je to kvalitnější než Lego? Protože tohleto je mock vzatý z internetu ze stránky Rebekrbou, kterou teďka vidíte na obrázku, kde si za 7 euro můžete koupit plánek a za zbylý peníze, no prostě za peníze si koupit kostičky. Chcete říct vtip? Tehle model od Lega, reálný Lego, by vás vyšlo asi na 4000 korun. Z důvodu, že jedno to křídlo stojí 1300 až 2000 korun za jedno. K tomu ještě tady ta černá barva je velmi vzácná a jsou snad jenom dvě aktuální na celém světě. Takže to je věc číslo jedna. Věc číslo dva, jestli těch kostiček je 292, to jako problém není. Ale jsou to takový unikátní kostky, co moc jako na setech nevidíte. Jsou tam ochranky, chrániče rukou z mechu, ze Star Wars mechu. Jsou tam klasický Lego kostky 4x2 prostě. Oči jsou neskutečně krásné, jsou tam technický kousky, jsou tam technický piny, dokonce tam je jeden vlastní, jakoby co udělal ten člověk. Pravděpodobně to je dělaný všechno na 3D tiskárně, protože ty klouby na ty křídla do sebe zapadají až přesně jako na milimetr. Takže když to máte moc na volno, tak se v tom trošku hejbou a škrábou. Takže, co bych vám o tom modelu povědět? Stavil jsem ho asi 3/4 hodinky, tady máte jako čeťka, čem vám jede část videa, která je natočená obyčejně na kameru. Na podstavci jsem to stavil, ale to jen část teda. Takže jsem vypal telefon. Ale tady o to nejde. Tady je o tom, že ten model se stavil úplně nádherně. Nejdelší část je samotný trup, která zapírá polovinu plánku. Ano, model nemáte přes QR kód, ale má to přes papírový plánek, který můžete lehce vidět na onom natočeném videu z videu přistavby. A plánek má 69 postupů na stavbu. Jednoduchý, nádherně udělaný plánek, kde máte zeleným barvem zvýrazněný postupy stavby. Model je dlouhý 35 cm s nataženým krkem a nataženým ocasem. Rozpětí křídla je 38 cm. Váha je 114 gramů. A máte tam 12 náhradních kostek, které vám umožňují vyměnit bezzubkové sedlo za černou kůži. To se není černý ocas, kdybyste ho chtěli jako čistýho nočního běsa. Což já jsem si neudělal. Já jsem si udělal klasickýho prostě se sedlem a s červeným ocasem po konci prvního filmu. To znamená, že já si teďka někde budu chtít sehnat buď fake Lego škyťáka, anebo si postavím nějakýho z figurek. A já hodnotím toto Lego, fake Lego z Temu, odkaz vám hodím. Teďka už ho seženete dráž, dokonce za 500, nad 500. A moje hodnocení je 9,5 z 10. Proč? Půlka je pryč? Protože tam není ten škyťák. Kdyby tam byl škyťák, tak jako je to 11 z 10, 12 z 10 klidně víc. Protože já jsem za to spokojený a štve mě, že Lego neudělalo oficiální Jak vycvičit draka sety. Snad se toho dočkáme s novým hraným filmem, který přijde příští rok. Já děkuji, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Čau.